Dobrý den, já vás vítám na nářadí online a dneska tady mám na ukázku vrtací stojan od Maflu. Řeknete si vrtací stojan, ale Mafl to zase povýšil na trošku jinou úroveň, takže je to hodně sofistikovaný, hodně promyšlený a jako dotažený do detailu. Ty stojany ještě pro začátek se dělají ve 4 velikostech, já jsem si vzal tady radši tahák, protože je tam vlastně BST 320, to je nejmenší, nedá se naklápět, pak je BST 460, ta je o něco vyšší, zase se nedá naklápět, a pak je BST 460S a ten už jde natáčet, ten tady konkrétně myslím i mám. To natáčení si hned můžeme, nebo naklápění si hned můžeme ukázat. Povolím tady tohleto a teďkon ještě aretovaný to mám, takže teď už to můžu takhle naklápět. Výhoda u toho naklápění je, že osa toho vrtáku mi zůstává furt ve středu toho stojanu. Jo, je to udělané tak, že to jezdí po takovýchhle stupnicích a prostě ta osa zůstává stejná. Je tu i ukazatel, na jedné straně je červený a na druhé straně černá stupnice. Tady mi to ukazuje teď tu černou, když takhle přejedu, tak je to furt ta černá, ale když to otočím, tak tady se řídím podle té červené stupnice. Jo, takže tady takhle, když to dám do nuly, tak ukazuje ukazatel na nulu. Ještě když tu nulu chcete chytit jako přesně, tak ono se to přejíždí, ale tady když zmáčknu to červené tlačítko, jo, tak cítíte, že se zaaretoval v nule. Dotáhnu a je to. Když si to chci zaaretovat, tak to myslím takhle pootočím a teď mi dokonce, i když to povolím, tak on nevycvakne. Jo, prostě drží v té nule. Tak, to si takhle zatím necháme. A to je teda ta 460S a pak se dělá ještě 650S. To je ještě prostě vyšší. Co se týče těch označení, tak to je vždycky maximální délka vrtáku, který do toho stojanu jde upnout, ale není to maximální jako hloubka toho vrtání, tam je to trošku menší. Tam je to třeba u té 320 pevný, tak je to 160, když půjdu 460 pevná má třeba 300, potom ta BST je 650 až 445. Jo, takže záleží, co jak používáte. Když to řeknu, nejvíce prodávají ty naklápěcí a buď ta 460 anebo 650. Většinou dokonce ta 460, protože líp se s tím manipuluje. Jo, ono, když tam ještě dáte to akučko, tak už je to ještě vyšší. Co jsou tady ty detaily, tak tady vystředění toho vrtáku je řešený přes takovéhle válečky a nastavování. Dá se to vlastně nastavit od 8 mm až do 30, je to plynulý a ptal jsem se na to, ty válečky jsou tam udělané jako kluzně, takže se to přitáhne s citem až k vrtáku a jak se točí vrták, tak oni i ty válečky se protáčí a jsou z měkčího materiálu, než jsou ty vrtáky, takže se ten vrták tím nepoškozuje. Jo, takže dotáhnout, docvaknout. Ještě ukážu další nastavení a pak už si tam dáme tu vrtačku. Tady na druhé straně, tak tady je stupnice a je tady jeden jezdec a takhle druhý jezdec. A když to řeknu, tím spodním si uděláte spodní hranici, tím nahoře si dáte vrchní hranici. Takže teď mi to jezdí takhle mezi dvouma jezdcema. Ještě teď vidíte, že to má odpor, je to kvůli tomu, když budu vrtat ze zhora, bude tam ten vrtačka, tak aby to šlo zamáčknout, aby se mi to vracelo. A ta síla toho odporu se řeší tady tímhletím. Jo, tady když to řeknu úplně dolů, nebo jestli se to nedal úplně dolů, nebo to nešlo, tak teď to má velký odpor. Když si to povolím, nechám to vjet nahoru, tak teď to nemá skoro žádný a ani mi to nedocvakne. Jo, když to povolím úplně, tak to vlastně nemá žádnou sílu na to zvedání. Je to kvůli tomu, že když s tím budete vrtat z boku, tak se tohleto vypíná, abyste se s tím nemuseli prát. Zase ukážem si to za chvilku. Tak, to je tohleto nastavení a já to tam si takhle nastavím, ať to mám připravený na vrtačku. A jdem si tam cvaknout vrtačku.
Tady nahoře je uchycení 43, si to řeknu správně, jo. Což je takový nejběžnější ten, jak to říct? No, nevím. Nejběžnější průměr tohohle upínacího krku, upínací krk. Takže to tam cvaknu. Tak, tady tímhletím dotáhnete. Jo, a vrtačka už mi tam drží. A už s ní můžu manipulovat. Ten upínací krk se dá koupit ještě větší, tam je to 57. Jo, kdybyste to použili s nějakou větší vrtačkou, tak ten se potom celý vymění a koupí se jako náhradní díl, nebo jako příslušenství. Tak, teď to tam mám takhle nějak nandaný a tady pomocí tohohle kroužku stáhnu kolem toho vrtáku a teď už si to můžeme zapnout a vidíte, jak se vlastně ty kroužky protáčí, vrták krásně vystředěný a drží. Tak, tohle je ten stojan, když koupíte, tak ho koupíte vlastně takhle samostatně, bez vrtačky, bez toho vrtáku hadovitýho, ale ještě k tomu většinou lidi dokoupí tohleto boční vedení, nebo paralelní, ono to jako funguje i jako pro to lepší nastavení a to se tam může dát v různých polohách. Já si to třeba takhle. A tady je potom důležitý, když vám to tady takhle ukážu, tak tady je stupnice a tady v tom stojanu je vyfrezovaná drážka. A když tam na té stupnici teď jako ta drážka mi takhle, je tam 100 mm, a přesně to lícuje s tou drážkou, tak teď, když to takhle chytnu a dám to na ten trám, tak jsem přesně, když si to naznačím, tak tady ta vzdálenost bude 10 mm. Jo, můžu si to i ukázat. Jo, takhle vidíte 10 mm. To samé na tom bočním vedení je ještě tady ten ukazatel. Tam se to nastavuje imbusem ze spoda, tak tam mám taky 10. Takže když to teď takhle vemu, tady to slícuju, doklepnu, teď doklepnu, tak teď mám nastavíno 10 mm. Tak, můžeme si možná hned zkusit zavrtat, ať vidíte, jak to funguje. Jo, a tak když takhle kouknete, tak mám krásně kolem mě vyvrtaný otvor, dal jsem to i blízko té stěny, že opravdu vidíte, že vlastně to nikam neujelo. Měl jsem to i dost krkolomně na držení a stejně jsem to udělal krásně. Tak, možná, já si to takhle přetočím, ať to mám trošku líp po ruce. A ukážem si i nějaký vrtání pod úhlem. Já dám třeba takhle 15 stupňů. Tady si nastavíme takhle třeba 7. Tam jsem ještě takhle dvojku, aby to šlo trošku rychlejší. Jo, a takhle máme krásně otvor pod úhlem 15 stupňů. Jo, takže velice šikovný, tady se to za to krásně drží zezadu a dá se s tím krásně kouzlit. Tak a ještě si ukážeme to kolmý vrtání. Takže teď takhle jdeme na to vrtání takhle z této polohy, tak tady si teď
vyřadím z provozu tu pružinu, bych se s tím zbytečně nepral. A takhle mám to vlastně doražené za tohle, krásně, tamhle ten doraz a vypneme si příklep a jdeme. Tak a jdeme teda vrtat. Jo, takhle máte. I pěkně jako z boku vyvrtaný otvor zase v rovině. Tak teď si ten stojan, když si ho zase položím takhle na zem, tak si tady zapnu tu pružinu, aby mi to nepadalo směrem dolů. Jo, teď se jako pruží to směrem nahoru. Ještě jsme si neřekli hmotnost, ta vlastně u těch stojanů je od 4,5 kg až do 5,4 kg. Záleží podle toho, který koupíte. Určitě doporučuji kupovat i naklápěcí. Co se týče toho příslušenství, tak tohleto boční vedení není úplně nejlevnější, ale je to fajn. Jako určitě bych to k tomu vzal, protože krásně se to dodrží a ty stupnice je to jako dobře promyšlený, dá se to dát ze všech stran na to. Takže za mě určitě jo. A poslední věc, tak tady ta spodní deska, tak místo ní se dá dát taková obdoba kopírovacích kroužků na horní frézu a spočívá to v tom, že když budete vrtat stejný otvory třeba v trámu a nechcete si ten doraz přenastavovat, tak si můžete udělat šablonu z nějaký překližky, vyvrtáte si tam ty otvory a pak to používáte, jenomže zasazujete ten stojan do těch otvorů předvrtaných a dá se to takhle použít. Takže to je asi poslední taková vychytávka toho stojanu. Takže já se s vámi takhle rozloučím, děkuji za pozornost a mějte se hezky u dalšího videa, nashledanou.